Dobrý den. Jako dnešní téma jsem si vybral poměrně závažné onemocnění, které postihuje jak psy, tak kočky, a tím je onemocnění srdce. Onemocnění srdce postihuje do věku 8 let zhruba každého 10. psa, což je poměrně velké číslo, ale nad 8 let už je to zhruba každý 4. pes, což je obrovské číslo. U koček jsou ty statistiky o něco příznivější, nicméně i oni bývají postiženy srdečním onemocněním a o tom bych vám dneska chtěl něco povědět. Srdeční nemoci můžeme rozdělit do takových dvou velkých skupin. Tou první skupinou, která tvoří zhruba 5% z celkového počtu, to jsou vrozené srdeční vady. Ty se většinou diagnostikují poměrně v časném stádiu života zvířete a je to téma samo pro sebe. Ta druhá skupina, tedy zhruba 95% srdečních onemocnění u zvířat, jsou získané srdeční onemocnění, která postihují zvířata v průběhu jejich života, většinou v pozdějším věku. Do této skupiny patří dvě hlavní formy srdečního onemocnění. Tou první jsou chronické degenerativní onemocnění srdečních chlopní. Ta druhá část, to je onemocnění samotné srdeční svaloviny, takzvaná dilatační kardiomyopatie. Degenerativní onemocnění srdečních chlopní postihuje většinou menší plemena psů, jako jsou Cavalier, King Charles, Španěl, Yorkshire, Chihuahua, knírač a mnohá jiná plemena. Dilatační kardiomyopatie, tedy vlastní onemocnění srdečního svalu, je většinou výhradou větších plemen. Mezi nejčastější patří irský vlkodav, doberman, boxer nebo bernardín. U koček je situace trošku jiná. Kočky jsou obvykle postiženy konkrétním typem onemocnění, které se nazývá hypertrofická kardiomyopatie, což je opět postižení srdečního svalu jako takového. Záludnost srdečních onemocnění spočívá v tom, že postižené zvíře většinou ze začátku neprojevuje vůbec žádné klinické příznaky, ta nemoc nebolí a proto majitelé si většinou vůbec nejsou vědomi, že jejich zvíře má nějaký problém. Jak onemocnění pokračuje a stav zvířete se zhoršuje, tak začínají být patrny první klinické příznaky. Mezi ty patří zvýšená unavitelnost, neochota k pohybu, někdy otok končetin, zhoršené dýchání, zvětšování se břicha a typický kardiální nebo srdeční kašel. Vzhledem k tomu, že pokud se klinické příznaky do té míry začnou rozvíjet, že si toho majitel doma všimne, tak doporučujeme u jedinců nebo u plemen, kteří jsou k tomuto onemocnění náchylní, včasnou diagnostiku a preventivní vyšetřování. A o tom, jak to preventivní vyšetřování probíhá u nás na klinice, bych vám dneska chtěl ještě něco povědět. Samozřejmostí u každého klinického vyšetření, ať už se jedná o vyšetření před očkováním nebo preventivního vyšetření zaměřené na odhalení jakékoliv nemoci, je důkladné vyšetření poslechem, takzvaná auskultace a důkladný poslech srdce, plic. Při srdečních onemocněních se právě první záchyt při diagnostice povede většinou při poslechu srdce, kdy je slyšet typický šelest. Nedílnou součástí vyšetření je i kompletní analýza krve, kde zjišťujeme, jaký vliv má případná srdeční nedostatečnost na jednotlivé orgány v těle. Pokud srdce nefunguje správně, tak se špatně dokrvují játra, ledviny a mnohé jiné životně důležité orgány. A toto jsme schopni analyzovat vyšetřením krve. Velmi významným pomocníkem při včasné diagnostice srdečního onemocnění ještě předtím, než se začnou projevovat jakékoliv klinické příznaky,
je cílené vyšetření krve na poškození srdeční svaloviny. Tím, že máme na naší klinice kompletně vybavenou laboratoř, tak jsme schopni našim pacientům a klientům nabídnout kompletní vyšetření krevních vzorků v podstatě na počkání. Pokud pejsek nebo kočička trpí srdečním onemocněním, tak jeden z prvních důsledků pro nemocný srdeční sval je ten, že srdce mění svůj tvar. Tento tvar my jsme schopni zachytit při rentgenologickém vyšetření, které provádíme rovněž při jakémkoliv podezření na srdeční onemocnění, kde v podstatě vyhodnocujeme tvar a srdeční siluetu. Tuto siluetu si dokážeme přesně proměřit a tím dokážeme říct, jestli ten srdeční tvar je natolik zvětšený, že už je vhodné zahájit léčbu nebo nikoliv. Dalším podrobným vyšetřením je samozřejmě elektrická aktivita srdce, kdy měříme pacienta napojeného na EKG, podobně jako se to děje u lidí. Pro natočení EKG není nezbytné, aby bylo zvíře v narkotickém spánku. Jediné, co je důležité, aby pacient byl po nějakou dobu v klidu, a tímto vyšetřením jsme schopni analyzovat srdeční rytmus, zda je všechno v pořádku. Posledním velmi důležitým vyšetřením je ultrasonografické vyšetření, na kterém dokážeme srdce vyšetřit velmi podrobně. Jsme schopni proměřit například tloušťku srdeční stěny, stupeň poškození srdečních chlopní, proudění krve a v podstatě provést velmi přesnou analýzu a pojmenování konkrétního srdečního problému. Závěrem bych tedy chtěl říci, že obzvláště u srdečních onemocnění je velmi důležitá včasná diagnostika a pokud máte doma plemeno, které je k srdečním problémům náchylné, nebo pokud máte pejska nebo kočičku, u kterého si nejste jisti, zda neprojevuje nějaké první příznaky srdečního onemocnění, jak jsem už zmiňoval, což je kašel, větší únava, neochota ke hře, raději ho nechte důkladně vyšetřit, můžete mu tím do budoucna za prvé prodloužit život, zlepšit kvalitu života a mnohdy i život zachránit.